slavnostní imatrikulaci 62 posluchačů začala výuka mladých záchranářů v rámci Junior univerzity. Aby jsme jim ukázali, jak probíhá studium na vysoké škole, a za druhé chceme jim ukázat nebo vysvětlit odbornosti týkající se problematiky záchranářů. A tím je vedli k tomu, aby v budoucím věku se třeba rozhodli studovat na vysoké škole a obor požární ochrana. Na žáky základních škol ve věku 11 až 13 let z celého Moravskoslezského kraje čekají 2 semestry teorie i praxe, exkurze a závěrečný týdenní výcvik v Jánských Koupelích. Abych měla nějaký zážitek a abych měla nějakou zábavu. Zažít nějaké zážitky, poznat nové kamarády a případně se něco dovědět. Poznám nové kamarády, něco se dozvím zase nového. Zajímavé to prostě bude. Bude proto kladen důraz na praktickou výuku. K tomu bude využito laboratoří Vysoké školy báňské a Střední školy techniky a služeb v Karviné. Tam bude probíhat ten základ té výuky, včetně i výcviku nějakých základních dovedností. Na výuce mladých záchranářů v rámci Junior univerzity spolupracují Fakulta bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské Technické univerzity, Moravskoslezské sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska a Karvinská střední škola techniky a služeb. Považujeme to za náš elitní obor a my si tak připravujeme nové žáky, kteří věříme, že nastoupí do naší školy. Hasičský záchranný sbor je základní složkou integrovaného záchranného systému a bez spolupráce s dobrovolnými hasiči, nechci říct, že není schopen plnit úlohy, ale potřebuje často při zásahu. No a samozřejmě dorost je třeba si připravit. Junior univerzita seznámí žáky formou vysokoškolského studia také praktickým, ale hlavně i zábavným způsobem s přírodovědnou a technickou oblastí. Děti se tak přesvědčí, že přírodní vědy a technika nebo odborné předměty jako matematika, chemie, fyzika a biologie jsou velice lákavé a perspektivní a jsou využitelné v záchranářské praxi.